klidu, gjaku, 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 gjaku. Nachystej se, rychlý. Tak ano, to je ono. Klidu, tady tohle. Jeď mu dolů na gjaku, ne. Jo, spodek, spodek. Otevři si ho. Rukou, otevři a jeď, spadni mu tam. Kašlej na to, tohle, tohle všechno chytáš. Jeď, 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 jeď. Otevři si ho. V klidu, klidu, Tondo. V klidu, nedivoč, nedivoč. V klidu. V klidu, tak, hlídej si. Dobrý, nevadí. Pusť ho, pusť ho, pusť ho. Klidu, klidu. Ne, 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 ne. Jeď se jenom ruku. Otevři mu tu přední ruku. A spadni mu hned zatím dolů. Pusť ho, kašli na to. To nejde. Ťukni do přední ruky a spadni mu dolů. Nechytej mu tu nohu, jenom to pokry. Vykašli se na to, nechytej mu tu nohu, jenom si ho pokry. Ať si udá dolů. Rozhoď si ho. Přední rukou si ho rozhoď. Tak ano, to je ono, to je ono. V klidu. Jo, jo, jo. Pojď, pojď. Nachytej si ho trošičku. Dobře. Rychlý gjaku, to bylo pomalý, pomalý. Jeď, jeď, 10 sekund. Jeď, bojuj. Když si nevypadávej z toho. Dobře.